Zdar lidi, já vás vítám po strašně dlouhý době u dalšího videa. Dneska si zahrajeme Frontier. Tuhletu hru, nebo tuhletu minihru už jsem jako zkoušel. Je to skoro jako na Minuj.cz, ale bohužel jako je to na týmy a doufám, že vám toto nebude vadit. To bude série názvem Minuj a Frontier, anebo jak chcete, Frontier nebo Minuj, anebo MyFront. To jsem zkombinoval jako oba. Takže je to jako prostě klasický Minecraft, stavění, jako prostě jako v dalších youtuberech a já to dál asi nebudu zdržovat a jdeme na to. A ještě vím to, že mám nové jako jméno. Honza Play.cz a doufám, že toto jméno nebude vadit. A ještě jako já zatím tady dělám svůj skin, nebo pardon, jsem trošku nachlazený, ale dělám ještě furt svůj skin a furt ho stavím, takže jako úplně OK. Takže doufám, že se vám ten díl bude líbit, a nebo video. Takže dáme join random. Tak, vždycky na začátku máte takové věci. A asi mi věcma prostě stavíte. Ale to jsem to kliknul zase. Jo, pardon. Já jsem to trošku omylem. Tak. No, cože? Co to je? Bezon Build Village. To si děláte legraci. Lagy, ne. No, OK. Tak tady máme za úkol dostavět tu vesnici. Ale mě by zajímalo, když jsou takový ty česky, jako na ty věci. No ježiši. No ježiši Mary. Tak. A co je tohle? Farlhouse. Tak začneme něčím jednoduchým. Třeba, co je tohle? Nevím. Pumpkin. Nice jump. Jo, za vždycky nice jumpy dostanete takový pumpkin pie, takže jako o jídlo se nemusíme starat. Takže já bych začal jako s tímhletím domem, ne? Jako jo, začal bych s tím. A nejdřív bych si udělal základní materiály, nejdřív. Takže crafting table. To stačí. Aha, tamhle jsou ty čestky. No tak tady, no tak o to se nemusíme starat. Crafting dám sám ještě jeden. Zdarma, crafting zdarma. Tak, já bych to dělal takhle. Tak. Já bych ten dům udělal takovej. Tak tu plošinu bych udělal jako kamenou, to je to jasný, ale no to je fuk. Tak. No, vejde se to. Já si... Co je tady v čestce? Jo, wooden meč. Tak.
Počkat. Cože, to máme jako udělat takhle, aby jsme nemohli skákat? No ježiši. Ne, dobrý. No. To je fuk. Tu už mám kamenný, ale nemám na to dost cobblestone, takže pak si ještě vezmu. Tak. Jo, ne. Co jo. Huj. Tak. To už bude noc. Došli mi kobly. Sakra. Dělej, kopej to tak. Tak a ty už jenom jí pro cobblestone. A tak z tohohle domečku, nebo pak si ještě vyberu nějaký domeček a já bych si tam bydlel. Když co vlastně tady dveře dovnitř? To by mě zajímalo. Je tady. Zbraně, věci. Já teď potřebuju věci, teda materiály. Ne. Potřebuju. Tady taky nic. Jsou cobblestone. Ne. Já vám tady zatím dám střih, až promrknu všechny ty. No, ne. Až promrknu všechny ty čestky. Tak se vám ohlasím, ale. Jau. Jauajs. Co je to tady furt? No, tak já vám zatím dám střih. Zatím čau. OK, jsem zpět, bohužel jsem našel jenom 14 cobblestoneů, víc už jsem nenašel, ale mě by teď jako zajímalo, jako jestli to nevadí, že tady kopnu tohle, jako jestli, jako, no, nevadí to asi, co? Rebel. Tak, kamenný krumpáč a jdeme těžit. Takže. No, jako. Já bych jako nechtěl jako úplně stavět podle té vesnice, ale mě by zajímalo, aha, tady je náš baráček. Co dělají? Co to dělá? No, když to chce. No, tak to je ten červený. Dělej, zdičo. Ty jsi se nevšiml, kdy to je červený. My si nemůžeme. Bohy. Uhni. Jo. Tak, jak se, ale mě by zajímalo, jak se dostanu nahoru. Jo, ale jako 9 minut už máme pryč.
Tady ani nemůžu skákat, to je hovado zas. Co dějí vůbec za dům? Pět, 4. No. Potřeba poslední 2. Tak. Cobblestone. Tři. Tak. Do popisku videa vám dám taky i IP adresu, nebo tu adresu, abyste si mohli zahrát ten Frontier. A prostě já vám ho tam dám, nejsem takový zaslejce. Nemůžu ani skákat, ježiši. Nějaké dřevo. Teď potřebuju nějaké dřevo. Dřevo jsem našel někde tamhle, jako v Českách. No. Ježiši, kde je zase ten vchod? Kde je ten stupidní chod? Jo, tady. Šup. Jo. Je dřeva. Konzumujeme tady. 32. Tak já už dokončím tu plošinu a jako bychom už mohli skončit. No, já se ještě najím. Ty červený. Ježiši, jak to, že ještě nemůžu útočit? Crafting. A kde? Aha, ještě víc tyček potřebuju. Tak. Ježiš, oni už jsou dali. Ale nevadí. Tak. Tak, ale my už bychom mohli končit. Takže já doufám, že se vám tady video líbilo. Pokud se teda další tady videa se Frontier nebo z Mainuj, nebo já tomu tak říkám, tak mi napište do popisku videa, teda do komentářích do popisku videa vám určitě tam dám IP adresu. Vy si ho dejte na Minecraft a pak si vám tam napíšu, jak si stáhnu Minecraft jako zdarma, jako bez peněz. Takže jako já si tady teď sama asi loučím a mějte se krásně a čau čau!